Počkej, ty jsi věřící? Tak půl Hanes, poťák. Pičo, tak to natoču. Hej, to děláš pro něho. Počkej, jsi věřící? Ne! A co věříš? Boha! Já myslím, že v Budhu. Tak v Boha nebo v Budhu? A pomodli se. Jsi náhodou retardovaný? Ne, on Je. Stejně on je. Jsi retardovaný. Je Bohdane? no, Ahoj. Hej, ahoj. čím tady stojím, ty mě tím mluvím. Prosím, vystřížil dej kafe. Tam máš kafe. Nespadí, vole. Hej, Ne, jsi narytej dost. dej to máš. Dej to mě. On se polije, vole. Jsi na kluky? Jedu za Sandrou. Ne, no, Tak nejdu. proč? Spadnu do vody. Bohdane, v pořádku? Myslíš, že už můžeš chodit? A co můžeš? Musím za Sandrou nebo to. Dobrý.